Dobrý den, dnes si ukážeme vyměření látkové rolety Orion pomocí vyměřovacího přípravku. Tento vyměřovací přípravek si u nás můžete koupit za cenu 50 korun. Nedoporučujeme vyměřovat látkovou roletu Orion bez pomoci přípravku, protože vyměření by bylo nepřesné. Každý vyměřovací přípravek má 10 cm a nyní vám názorně ukážeme, jak správně roletu vyměřit. Tento vyměřovací přípravek má ze zadní strany malé pacičky, které přiložíme k oknu tak, aby dolehly na zasklívací lištu. Poté uděláme rysku na konci a to samé provedeme z druhé strany okna. Vzniklý prostor mezi ryskama změříme a přičteme 20 cm. To znamená 10 cm z každé strany. Tím máme šířku rolety vyměřenou. Nyní vyměříme výšku. Ta se dělá obdobným způsobem, vyměřuje. Zase vám ukážeme, přiložíme vyměřovací přípravek k zasklívací liště tak, aby packy dolehly. Na našem vzorku to není patrné, ale je to úplně stejné jako u šířky. Uděláme si rysku a již neprovádíme další přiložení ze spod. U výšky se vyměřovací přípravek používá pouze z horní strany. Takže k výsledné výšce, která se zaměřuje po drážku, dalo by se říct, zasklívací lišty, což je zde, přičteme opět 10 cm.